Bachmann stál na prahu pokoje a usmíval se. Byla to místnost velice světlá, z parku sem pronikalo slunce prosívané listím stromu. Na parketách medové barvy se rozlévaly ostrůvky třpytu. Bachmann řekl: dobré odpoledne, paní Schnáblová. Jak se máš, Kurte? Těší mě, že vás tu vidím. Kývla hlavou a Bachmann poklepal jejího muže po rameni. Kurt Schnábl se usmál, udělal velký neobratný krok, jako by chtěl obejít ostrůvek slunce. Řekl: nás také těší. Pomyslela si, že ten její neumí nikdy říct nic originálního. Myslela si to s jakýmsi soucitem, pohnutím a zadosti učiněním. Je to dobrý člověk, říkala si, lepší než ostatní. Pohlédla na svého muže, dobrého člověka, lepšího než ostatní. Měl svěží, zdravou tvář, nad čelem šedivé vlasy, upřímné světle modré oči a velké dlaně. Měl také dům u Olpy s kouskem zahrádky a garáží plnou nářadí, jen tak pro radost pěstoval několik záhonů květin, choval kočku, psa a kanárka. Co ještě měl tenhle Schnábl? Ach, připomněla si, má přece mou lásku. Ale nebyla si tím jistá. Dobrý člověk, lepší než ostatní, opakovala si. Proč jsme k tomu Bachmannovi vlastně chodili? Velký dům, velký park, velké peníze, velký, hloupý, starý, milý chlapík Bachmann, trochu smině, ale jinak slušný člověk. Pro Kurta by udělal první poslední. Jestli pak by můj Kurt dokázal projevit tolik porozumění pro Bachmana, kdyby se ocitl v podobné situaci. Co na tom, že Bachmann by se v podobné situaci nemohl nikdy ocitnout? Je to pěkný gauner, to přece jen dobří lidé jsou nuceni prodírat se labyrintem, z něhož není úniku. Bachmann se zeptal, co bude pít. Odpověděla, že prosí Martiny. Bachmann zvolal: ale s radostí, milá paní Schnáblová. A odešel k baru, kde se už několik mužů zaobíralo skleničkami. Zvolna se rozhlížela po místnostech. Spousta lidí, říkala si. Samá lepší společnost. Co tady dělám já? Milá paní Schnáblová, vykřikl Bachmann, připravil jsem vám martiny s třešničkou. Já jsem tak rád, že jste přišla, paní Schnáblová. Měla chuť mu říct, že je starý, zkažený dědek, pěkný darebák, ale uvědomila si, že tím svět stejně nespasí, když se to nepodařilo Kristovi, tak na to jí, hloupé paní Schnáblové. Narodila se jako Frýsová. Otec se jmenoval Otto, Otto Frýs, zahradnictví a zahradnické potřeby, Olpa, Schillerova ulice. To bylo kdysi, tak dávno, že to paměť snad ani nemůže postihnout. Aby to všechno čert vzal a nezůstal z toho kámen na kameni. A právě tehdy, v tom zvláštním okamžiku, možná to přivolal její hněv a rouhání. Bůh tomu chtěl. Bachmann řekl: náš nejvýznamnější host, velice nás těší. A připil muži v šedivém obleku, který stál proti světlu okenního rámu, se slunečními paprsky a s šustícím bukovým listím nad terasou za zády. Muž byl prošedivělý, měl obličej rozrytý vrázkami, mohutný nos, oči tmavé jako zralé švestky, úzká ústa. Pozvedl sklenku whisky a pronesl několik slov tak tiše, že je neslyšela, ale z pohybu těch úzkých rtů pochopila, že děkuje Bachmannovi za milá slova a vyjadřuje svou vděčnost. Pak si lokl whisky a rozesmál se. Můj Bože, pomyslela si. Vůbec se nezměnil.
ucítila vůni jablek a uslyšela dunění sudů koulených po dřevěné skluzavce ke sklepu. Slunce vnikalo úzkým proužkem do jídelny, jeho svice tříštil o sklo příborníku, jehož zakončení vyřezávané ze dřeva mělo představovat bakhantku s košem hroznů na rameni. Barevná skla odrážela záblesky slunečního světla. Na podnosu ležel chléb, několik koleček salámu a oloupané jablko. Hleděla na to jablko, ale cítila vůni mnoha jablek zaplňujících bedničky na dvoře. Okno z jídelny do dvora bylo pootevřené a mírný vítr odtamtud přinášel tu omamující pronikavou vůni, která ji provázela od dětství. Dívala se na příborník a říkala si, že to musí jednoho dne přijít. V nehybném svitu červencového slunce, nebo snad na podzim, večer. Právě ve chvíli, kdy se nad lukami válí studená mlha. V jejím nitru se začne rozmáhat jakási zkaženost, nějaký tlak nebo tupá bolest. V místě, jež určí Bůh. Nejdřív není nic znát a jen otcova kostnatá ruka odměřuje několik kapek, které se vsáknou do cukru. Jídelnou nebo kuchyní přelétne zneklidňující zápach léků jako předzvěst smrti. Jednoho dne se v ní začne rozmáhat jakási zkaženost. Nejdřív nebude nic znát, ale po nějakém čase ji smrt, číhající uvnitř, chytí za hrdlo. Vstala od stolu, uhladila ubrus a smetla drobek chleba, zachycený o nit výšivky. Když matka vyšívala na ubrusu slova požehnaný chléb jesme, praskal oheň v kamnech a ona si u nich maličká a promrzlá, nebo si promáčela nožky, jak běžela sněhem do školy, hřála promodralá drobonká chodidla. Matka vyšívala, otec seděl u stolu a věnoval se účetnictví. Klaus jedl kousek chleba s marmeládou. Něco ve mně se musí pokazit, pomyslela si tehdy, když vstávala od stolu a zhluboka oddychovala. V krku jí dráždila vůně jablek. Na barevných sklech příborníku dohasínalo slunce. Otec na dvoře zavolal: Zeno, Zeno! Vyhlédla z okna a spatřila ho. Šel od schodu do sklepa. Hodiny v jídelně odbyly šestou. Slunce zapadalo. Otec řekl: Zeno, pojď vzít ty bedny. A on přišel blíž, sehnul se, zvedl bednu plnou jablek, hodil si ji na rameno a odcházel ke sklepu. Na jeho obnažených zádech se navzdory chladu leskl pot. Stála u okna a dívala se. Otec se přibelhal se svou chromou nohou k vozu, popadl další bednu. Ze zadku koně šla pára. Jestli se to stane, říkala si, zachovám klid. Nejhorší je očekávání. První znamení může přijít ve snu a nepostřehnu ho. Druhé znamení pak jistě udeří jako hrom. A nezbude mi čas. Pane Bože, smiluj se nade mnou a dej mi poznat tvé záměry s jasnou myslí. Cítila vůni jablek, koňského potu a mlh, jež se vznášely nad lukami. Jestliže je na světě všechno zkažené, musí se něco pokazit také ve mně, uvažovala. Znovu vyšel ze sklepa. Poprvé ho uviděla v zimě. Stál před oknem a otec vykloněný ven prohlížel jeho doklady, které doručil strážník Prangl.
Prangl měl na nohou vysoké plstěné boty. Bradu a dolní ret mu zakrývala vlněná šála. Vypadal jako lesknoucí se kapr. Odevzdal papíry, jemu něco hrubě přikázal a vrátil se ve vlastních stopách ve sněhu zpět k vratům. On ještě chvíli stál a pak vešel do kuchyně. Na prahu se zastavil. Bylo znát, že se třese zimou. Z jeho baganča stékaly kapky špinavé vody. Otec křičel, že zašpiní celou podlahu, ale on nerozuměl. Pořád stál a hleděl oddaným plachým pohledem na otce, na ní a na Klauze. Otec zvedl pěst a on skrčil hlavu mezi ramena. A tehdy pochopila, že celý svět přece není zkažený bez možnosti záchrany. Neboť otec náhle posmutněl, ruka mu bezvládně poklesla, něco si zabručel, kývl hlavou a odešel do zadní části domu, přičemž jí a Klauzovi nakázal, aby se o chlapce postarali. On nebyl špatný, myslela si teď o otci. Všechno kolem bylo zlé, ale on byl lepší než ostatní. Vcelku jsem měla na pořádné lidi štěstí. Usmála se na Bachmana, který tam tomu něco vysvětloval. Tenkrát stál na prahu kuchyně a špinavá voda z jeho bagánčat stékala na podlahu. Ano, byl jí vlastně na blízku už od onoho dne. Stála v okně a dívala se, jak se blíží k vozu plnému beden, aby pomohl otci nemocnému hospodáři. Ach, ten otec! O prvních Vánocích mu naslouchal, když v tichu zpíval cizí nábožné písně a spolu se modlili k jednomu bohu. Zeno, říkal otec, dej ti Bůh po celý život zdraví, štěstí a dostatek chleba. A on říkal, ať se vám vždycky daří, hospodáři. Pak pili jablečné víno ve třech spolu s Klauzem. O rok později už pili jen dva, neboť Klaus bojoval na východě. Domů posílal smutné dopisy, psal o ohni v kamnech, o barevných sklech příborníků, o jablkách, o sudech i o své fence dyně a připomínal, aby se Zeno o ní, jak se patří, staral. A tak se Zeno o ní staral. Viděla ho za soumraku, jak nosil do sklepa bedný jablek. Otec mu je podával stále pomaleji, až mávil rukou a křikl, Zeno, dodělej to sám, já už nemůžu. A vstoupil do domu. Posadil se v jídelně ke stolu, který ona předtím pečlivě uhladila dlaní, ukousl si jablka z podnosu, položil je a hlava mu spadla na prsa. Na dvoře zaržál kůň. A jí napadlo, že ta zkaženost v ní se v zápětí objeví. Možná hned tuto noc, možná zítra. Na čele jí vyrazil smrtelný pot. Otec zvedl oči, pohlédl na ní a velmi tiše řekl, že je starý, unavený, že nastává jeho konec, úplný konec. Bůh už nemá pro Otu Friese slitování. Zeptala se, pro koho má Bůh dneska slitování. Ale otec sklonil hlavu a náhle se zasmál jako malé dítě. Všechno to přežiješ, řekl. Vím určitě, že to přežiješ. A budeš mít hezký život. Přijdou lepší časy a najdeš si hodného muže. Říkal, že to vidí jako na dlani. Já to nevidím, odpověděla a dodala téměř se zlostí, že si nepřeje mluvit o manželství. Otec si povzdechl a odešel nahoru do svého pokoje. On se na dvoře potýkal
s těžkými bednami. Prošla kuchyní ven a blížila se k vozu. Vzduch byl čistý, všude voněla jablka, hnůj a půda, jako by už ani nebyla válka. Pomůžu ti, řekla a podala mu bednu plnou jablek. Usmál se, jeho zuby se v přítmí zaleskly a odcházel ke sklepu. Uchopila další bednu a pomalu ji nesla za ním. Sestoupila dolů po kamenných schodech, obklopila ji tma, z níž uviděla ve světle svíčky na stěně stín jeho postavy. V hloubi sklepa se smírným hukotem něco sesypalo. Uvědomila si, že z hromady brambor je cítit hniloba, budou se muset přeházet vidlemi. Vůně jablek byla omamující. Pane Bože, prosila tenkrát vystrašeně, dej, ať to všechno přežiju, ať ještě neumřu. Tolik se bojím smrti, myšlenka na ní mě tak děsí, pane Bože, sejmi ze mě to břímě. Zavolala Zeno. A on položil bednu, otočil se a laskavě na ní pohlédl. Na jeho čele i nad horním rtem zahlédla v záři svíce pot. Říkala, že je unavený, aby si odpočinul. Jablka mohou počkat do rána. O mrazu přece nemůže být ani řeči. Odpověděl tím svým hrdelním, zpěvavým přízvukem cizí a záhadné němčiny, která jí vždy připadala jako jazyk exorcistů, zahánějících zlé duchy, že hospodář si přál celý náklad z vozu složit do sklepa. Ale ne, zvolala, doděláte to zítra. A v tom okamžiku ucítila jemné, ale zřetelné píchnutí pod levým prsem. To bylo ono strašlivé znamení, že se v jejím nitru začíná něco kazit, co jí jednou dostane do hrobu. Tiše zaúpěla a on k ní přistoupil a zeptal se, co se stalo. Odpověděla, že jí bolí srdce. Kde? Zeptal se. Položila ruku na levý prs. Neboj se, Hildo, řekl. Bojím se, řekla. Neboj se, opakoval. Jsem tu s tebou. Dotkla se pravou rukou jeho paže. Zachvěl se. Poslechni si moje srdce, zašeptala. Ne, bránil se. Nedělejme to, Hildo. Já nesmím. Jestli to neuděláme, řekla, umřu. Někde v dálce slyšela šumění stromů a dokonce šelesty mlh plynoucích nad lukami. Slyšela vrzání hmyzích křídel a hlomos křídel vrabčích. Zachraň mě, pronesla velmi potichu. Rozesmál se, jeho zuby se opět zaleskly a položil zlehka dlaň na její ňadro. Slyšíš, jak tluče, řekla. Slyším, odpověděl, ale věděla, že nemluví pravdu. Miluji tě, Zeno, řekla. Opakovala to několikrát, stále tišeji. Potom řekl i on, že ji miluje. A ulehli na prkna mezi bednami plnými jablek. Tlukot jejího srdce přehlušil rachot kutálejících se sudů. Stále cítila pronikavou bolest, která pravidelně přecházela od prsou k údům a v podobě horké vlny se vracela zpět vzhůru. Napadlo jí, že právě tohle je smrt. Pojednou v růžovém oparu pod přivřenými víčky uzřela jeho tvář zalitou potem, s očima jako dozrávající švestky, s propadlými a zarostlými lícemi, a pod jeho dosti hranatou, silnou bradou, vysunutou kupředu, náhle ve slabém svitu svíčky, spozorovala černou čáru stínu, připomínající oprátku. Pronikavě vykřikla, ne, ne!
Ale už bylo příliš pozdě. Oba pluli vstříc smrti, ona víc v snách, on spíš ve skutečnosti. Neboť kdyby je tenkrát někdo spatřil, určitě by ho to stálo krk. Věděli to oba odedávna, od prvního okamžiku, když se před 3 lety objevil na dvoře v doprovodu strážníka Prangla. Poprvé na to pomyslela jednoho letního rána při sběru jahod. Slunce nelítostně pálilo, ucítila bolest v kříži. Chlapec byl o něco napřed, viděla jeho skloněná, do zlatova opálená záda. Pod napjatou kůží se rýsovaly mladé, silné svaly. Bože, přemýšlela tehdy, proč to tak musí být? Jestli se dotknu rty jeho těla, jestli se moje nahé prsy dotknou jeho nahých prsou, on zemře. Bože, proč to takhle je v tom světě? Vzpomínala na dávné večery před léty, kdy ještě žila její matka, jak všichni shromážděni v kuchyni v záři rozpálených plátů kamen poslouchali otce, který nahlas přečítal z nejčerstvějších novin. Otec, ten chromý, mírný frýz, četl s křehotavým hlasem, mělce dýchal, přerušoval čtení a vysmíval se tomu, co tam stálo. Klaus někdy plival na rozpálenou plotnu, syčelo to a matka ho napomínala: Klausi, nedělej to, opuchne ti jazyk. Ale on se jen tiše smál. Otec prohlížel noviny a s našpulenými rty posměšně komentoval to, co četl. S tou rasou se úplně zbláznili. Nic hloupějšího je nemohlo napadnout. Matka tenkrát promlouvala laskavým hlasem od svého vyšívání, říkala, že všechno, co píšou, není tak hloupé. Nakonec, jak si nestěžovat na židovské kupce, co pak nejsou zadluženi u firmy Breitkopf a spol., která ožebračila tolik poctivých živnostníků, ať jen si o to vzpomene, kolikrát přece on, pokorný křesťan, sám proklínal Breitkopfa i jeho židovské úvěry. V těchto okamžicích Frýs potřásal hlavou, jak jankovitý kůň a rozhněvaně napomínal ženu. Ženská jedna hloupá, co to má společného s židovstvím a rasou. Breitkopf je prostě lichvář, takový, jako je on pán vyhnal z jeruzalemského chrámu. Ženská pitomá, volal dále, nechci slyšet ve svém domě takové hlouposti. Matka se sklánila nad vyšíváním, pokyvovala hlavou a bručela, však já vím svý, moc dobře to vím, křič si, jak chceš o to, ale já vím svý. A Frýs odhodil noviny, rty se mu chvěly a říkal, pohanský jed se už zadírá do bohabojných duší. A modlil se den ode dne stále vroucněji, avšak marně. Kdykoliv na poli, na jahodách pohledla na toho chlapce, nacházela v každém jeho pohybu krásu a sílu. A pak se dívala na Klause, který byl drobné postavy, nevysoký, slabý, i na svého chromého otce, podobajícího se strouchnivělému topolu. Moje tělo, přemýšlela často v noci, mě bolí, protože mám strach ze smrti. Kolem umírá celý svět a já umírám spolu s ním. Bože, dovol mi poznat trochu života. A dotýkala se nalitých prsou. Její očekávání se splnilo. V rachotu koulejících se sudů, při slabém plamenku svíčky, vůni jablek, v nepopsatelném strachu a rozkoši, na samém rozhraní smrti. Bolí mě srdce, šeptala mu do ucha. Ani nevíš jak. Odpovídal jí také tiše svou tlumenou němčinou, kterou jakoby zaháněl zlé duchy, že to není bolest srdce,
ale že právě takto je cítit láska. Bylo jí horko a těžko, ležel na ní jak víko rakve, bála se, že každou chvíli vydechne naposled, propadala se někam hluboko pod zem do ohně, potu, krve, prokletí, neštěstí a chtěla se propadat ještě hloub. Říkala si, toto je moje smrt, už ji znám, toto je dávno očekávaná smrt, konečně umírám. A umírat je tak krásné. Milovali se celý podzim, zimu a první týdny jara. V březnu se Otto Fries odebral na pravdu boží. Když umíral, plakala. Chlapec bděl u lože umírajícího a když Fries zemřel, řekl přesvědčivě a klidně: tenhle Němec se určitě dostal do nebe. Následující noc se objevili četníci a chlapce odvedli. Rozloučila se s ním mlčky, ba i bez jediného pohledu, neboť chápala, že každé neopatrné gesto může znamenat rozsudek smrti. Sotva, že jí zmizel z očí, pochopila avšak beze stopy zoufalství, že ho už nikdy neuvidí. A pomyslela si s vděčností, že jí pomohl zbavit se strachu ze smrti. Milovala jsem ho, říkala si. A bylo jí jasné, že ta láska už skončila. Bachmann stál opět u ní, řekl. Paní Šnáblová, prosím, pojďte sem k nám. Vedl jí k oknu, kde muž v šedivém obleku rozmlouval s několika jinými muži. Uvědomila si, že zestaral. Kolik mu může být let, přemítala zvolna. Byl o 3, o 4 roky mladší než já. Můj bože, jsme už oba staří. Vyhledala manželu v pohled. Můj starý, dobrý Kurt, pomyslela si. Prolétlo jí také hlavou, že ten muž v šedém obleku ji vůbec nepoznává. A co má být, říkala si. Hloupá Hildo, vždyť na tom nesejde. Třeba to vůbec není on. Přimhouřila oči a znovu uviděla tmavý sklep, ucítila pronikavou vůni jablek, uslyšela zvuk sypajících se brambor a dunění sudů koulených po skluzavce. Díky ti, bože, pomyslela si. Bachmann řekl poněkud podrážděně své ženě, podívej se, jak očichává to jablko. Bachmannová se rozesmála. Ona stála u okna a svírala v dlani krásné jablko. Připomněla si, že před mnoha lety nenáviděla. Byla celá zahlcená nenávistí, pohrdáním a hořkostí. Nenáviděla Olpu, Německo, Němce, celý svět. Chvílemi nenáviděla dokonce i Boha. Přemýšlela o tom se schovývavostí i s trochou zadosti učinění. Teď už toho zas tolik necítila. Za těch 40 let vyprahla. Co potřebuji, ptala se sama sebe. Mám řádného muže, dům, zahradu, trochu starostí a trochu radosti. Dokonce hloupá jsem natolik, nakolik se sluší být hloupá a natolik nešťastná. On mě vůbec nepoznal, že by to doopravdy nebyl on. A jestliže je, co to znamená? Už jsem odvykla znamením, která člověku posílají nebesa.
přimhouřila oči. Uviděla samu sebe u ohně velkých kamen, s bosými nožkami a světlou dětskou hlavou, skloněnou dozadu. Uviděla otce, matku, Klauze a také štěně dovádějící na podlaze. Pane Bože, řekla prosebně, vrať mi ty časy. Dej, ať se celý můj život odvíjí jinak. Náhle se zalekla, že něco ztrácí a rychle otevřela oči.